vzácná bytosti. Otázka, kam mě to volá? Jaká jsou přání mé duše? Mé dětské sny versus vykalkulovaná přání malé mysli. To je velmi důležité téma, a to obzvláště pokud chci jít do další fáze mého vývoje s jasnou vizí, s jasnou myslí, s jasným záměrem. K tomu, abychom v tomto měli jasno, potřebujeme právě rozlišit vykalkulovaná přání a mé dětské sny. Jak to rozliším? Potřebuju vědět, kam mě to volá, když dám na stranu všechny strachy a pochybnosti a limity. Potřebujeme k tomu chápat rozdíl mezi malou, nižší myslí a vyšší myslí. V jogové filozofii existuje malá mysl a velká, vyšší mysl. A toto všechno my se učíme v programu, jak se sledují znamení. Program není správné slovo, protože toto je výcvik. A toto je výcvik jenom pro ty z vás, kteří jsou opravdu připraveni na život, který je jízda dechberoucích zážitků. Život, pro který jsem sem přišla. Pro jaké pocity jsem sem přišla, pro jaké zážitky jsem sem přišla. Přece jsem sem nepřišla, abych donekonečna opakovala to stejné a cyklila se a zasekávala se na jednom bodě, jenom protože je to pohodlné a známé. Známé. A jenom protože mám strach, tak nepůjdu za svými dětskými sny. Je zapotřebí si ujasnit, jaké jsou mé dětské sny. Kam mě to opravdu volá. A potom je zapotřebí také napojit se na odvahu. Umět pracovat se svojí nižší myslí tak, aby mi donekonečna neházela klacky pod nohy v podobě strachů a pochybností. Toto vše potřebuje práci do hloubky. Není to jen tak, a proto výcvik, jak se sledují znamení, je 6měsíční výcvik. Pokud to nebude s tebou rezonovat, můžeš zkusit 1 měsíc, 2 měsíce, můžeš kdykoliv skončit. Samozřejmě je to všechno na tobě a jak jsem říkala, ten výcvik je jenom pro odvážné. Takže pokud vypadneš po prvním měsíci, nevadí, třeba za rok se zase vrátíš, až budeš připravena. A nebo společně projdeme 6 měsíců a uvidíme, jaké změny se dějou v našem životě. Jak ten život začíná být zase konečně barevný a šťavnatý. Jak se zase probouzím s tím, že se těším, co mě čeká ten den, a ne, že si řeknu, ježišmarja, tak zase jdu do práce, která mě nebaví. Stojí to za to, vzácná bytosti. Pojďme se společně naučit vnímat se na všech úrovních své bytosti, nejenom na tom, že jsem fyzické tělo s nějakým jménem. Pojďme umět to rozumět svým emocím. Ve výcviku se velmi soustředíme na to, jak pracovat se svými emocemi, jak pracovat se svojí myslí, tak, aby to nebyla naše překážka, ale podporovatel na cestě za dětskými sny. Nepopsatelně se na tebe těším.